Ahoj holky a kluci, dobrý podvečer dospěláci. Vítáme všechny, kteří nás sledují nad našem dnešním historicky prvním živém přenosu tady z Dorisky. Ode dneška, každý čtvrtek, od 17 hodin, budete moct sledovat dva bloky půlhodinové, ve kterých budeme cvičit, tančit, tvořit. Dneska tady budu s vámi já, Anička z tanečního oddělení a ze sportovního oddělení Verča. Ahojte. A Ondra. Ahoj. Co nás čeká dnes, to bude o cvičení mučení. A vzhledem k tomu, že naše vzdělávací aktivity, které jsme si pro vás nachystali, neumožňují nošení roušek, a tak my si je sundáme. Nejsme tu sami dnes, je tu s námi i štáb, naši kolegové, kteří nás budou podporovat a budou se snažit o to, aby to živé vysílání dneska probíhalo hladce. Máme tady sebou i kolegyni Ivušku, která vás sleduje, vaše komentáře a případné lajky. A já myslím, že můžeme jít pomalu na to. Co nás teda čeká dneska? Budeme na začátek, se musíme rozcvičit, zahřát. Potom nás čeká vlastní aktivita, bude se cvičit ve dvojicích s názvem Správná dvojka. Nezapomeneme se potom ani protáhnout a nějakým způsobem uvolnit. Možná můžeme říct, co budeme potřebovat na to cvičení. Dobrý nápad. Verčo, co to bude? Budeme potřebovat karimatku. A kromě karimatky se vám bude hodit jakýkoliv míček a případně, jestli nemáte míček, tak můžete mít smotané ponožky. Ani karimatka není podmínkou. Myslím, že doma na koberci zvládnete cvičit taky. Tak můžeme jít na to? Jdeme na to. Jdeme se rozcvičit s tělocvikem s abecedou. Tak, tělocvik s abecedou znáte, protože se objevil u nás na Facebooku už v březnu. Teďka poprosím našeho pana režiséra, aby nám tam dal naši živou abecedu pohybu. A teď tam vidíte vlastně písmena, kdy každé písmeno schovává jeden cvik. A my na protažení a rozcvičení, zahřátí, použijeme tuhle abecedu. Použijeme naše jména, vy můžete použít vaše jména, nebo můžete ty naše jména. A pojedeme postupně jednotlivé cviky, vlastně, které jsou obsaženy v našich jménech. Začneme Verčou a pak bude i Ondra. Chvilku vám necháme, abyste si to prošli, jaké tam máme písmena, jaké tam máme cviky, abyste měli přehled. Poprosíme našeho pana zvukaře o hudbu a můžeme začít. Můžeme začít. Tak, ver. Skákej přes švihadlo a napočítej do desíti. A potom se vrať po schopí zpět. Samozřejmě v podmínkách vašeho bytu můžete dělat třeba trochu slepičí. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Stáváme dopředu. Verč máme hotovou, tak pojďme na Ondru. O, budeme potřebovat balón. Pravou rukou kutálej balónem po svém těle nahoru a dolů. N, mávej rukama jako tak přijdy 22krát. Pojďme. Raz, dva, tři, čtyři, pět. 16, 17, 18, 19, 22. Výborně. D.
dělej, jakože jedeš na koni a počítej přitom do 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 a 12. R, skákej po pravé noze a napočítej do 12. Pravou už jsme měli, pojďme si dát levou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. A pojďme 20 kroků slepičit a zpátky doskáčeme. 19, 20. Výborně, zahřáli jste se? My jsme se zahřáli dost od rok. Přesně tak. A jak jste se zahřáli vy? Zkusíte nám na Facebook poslat třeba palec nahoru, jestli jste se zahřáli. Jivuško, jak to vypadá? Výborně, takže jestli jsme se teďka krásně zahřáli, procvičili jsme se, protáhli jsme tělo, můžeme se vrhnout na naše hlavní cvičení dneska, na správnou dvojku. Jak jste sami slyšeli, správná dvojka bude cvičení ve dvojicích, a protože nám přijde ideální v páru začít, proto jsme se na vás připravili všichni tři. A můžeme začít právě toto cvičení. Vy doma si proto prosím najděte někoho k sobě do dvojice, nějakého kamaráda, kamarádku, mamku, tačku, kohokoliv doma najdete. Poproste, jestli si s vámi můžou zacvičit, nebude to složité, některé cviky budou jednodušší, některé těžší, ale věříme, že je zvládnete. Pokud byste náhodou doma nikoho nenašli, zvládnete to podle mě i sami a můžete si ty cviky přizpůsobit. Určitě. Bude jich celkem 7. Půjdeme od těch jednodušších po ty nejtěžší, které se nám budou možná zdát nereálné, ale určitě je zvládnete. A začneme vždycky tím, že vám vysvětlíme, jak ten cvik bude vypadat, na co si dát pozor a společně to budeme odpočítávat. Jo? Tak, teďka poprosím. Jdeme na to? Jdeme na to. Takže prvním cvikem tandemové dřepy. A byla by fajný hudba. Co ty na to? Pustíme si k tomu něco. Tak, stoupneme si mírný, to je rozkročný, špičky dopředu, natáhneme ruce a budou nás čekat společné dřepy. Celkem 15 dřepů. Jdeme na to? Můžeme. Tak. 1, 2, 3. 4, snažte se u toho upřít ideálně záda. 6, rovna, 7, se neprohýbali. 8, dřepy můžete dávat 9, tak hluboko, jak zvládnete, 10, neměli bychom jít přes pravý 11, 12, 13, 14, 15. Výborně. Dalším cvikem jsou dřepy s výskokem. Tak, stoupneme se stejně jako u prvního cviku, znamená stoj rozkročný, budeme mít nohy zhruba na 6 pánve. Chytíme se opět za ruce s kamarádem, s kamarádkou a postup bude stejný, ale jak hnedka uvidíte, na konci budeme do výskoku. Tak pojďme to zkusit. A kolikrát to budeme dělat? Správně, uděláme to opět 15krát, děkuju, Verčo. Jdeme na to? Takže 3, 2, 1, jdeme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tak, jdeme na další cvik. Teď budeme potřebovat balón, takže zkuste najít balón doma nebo srolované položky. Záleží, cokoliv prostě potřebujeme z toho hlavní podávat. Půjdeme k sobě zády na zem, sedneme si, rozrolujeme si kajmovky na to. Mírně rozkročíme nohy, špičky dopředu, opřeme se zády do sebe, jeden v dvojice má balon a budeme si ho navzájem předávat a zkusíme to zase pak na to. Jdeme na to, 3, 2, 1, třetí. Raz, dva, tři, čtyři, snažte se pět, po celou dobu ideálně do těch zády. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
paráda. Jdete moc na svému hlavu? Na trošku, jo, ne? A to nevíte, co vás ještě čeká. Takže dalším cvikem, klik s lesknutím. Je to cvik číslo 4. Tak, klik s lesknutím. Jdeme naproti sobě. Taky stáváme se, jak jsme šli do klasických kliků. Tady si můžete vybrat, pokud zvládnete, taky stáváme normální, pokud jdeme do papeckého kliku, či jiného. A nebo můžete zvolit dámskou variantu, kde si kliknete. Můžu být potom v dámské variantě? Jestli chceš, tak můžeš. Díky. Tak. Budu v pánské. Nachystáme se. A nebudeme jdu do kliku, ale z tohoto sporu budeme střídavě leskat pravou a levou rukou. Tak, Aničko, můžeš nám začít počítat. Raz, dva, tři, čtyři, tak, pět, snažíme se šest, toho udržet záda rovná, protože vám teďka ukážu, jak to nemělo vypadat. 11, 12, 13, 14, 15, nejrovnější, já věřím, že to tak snad máme. Hotovo. Pokud ne, tak nám dejte vidět. Pro děti ještě varianta, pokud by vám to takhle úplně nešlo, stačí aspoň na 4 a naproti s kamarádem si taky předávat vlastně tleskutí. Hlavně, aby vám to bylo příjemné. Výborně. Tak, teďka jdeme na prolézání kliku. Toto je mírná akrobacie už, ale to zvládne, takže jste zvládli ten předešní cvik. Ondra jde do kliku, já pod ní podlezu, nachystám se do kliku a Ondra prolízá pode mnou. Toto, protože to je už trošku složitější, tak si to nedáme 15krát, ale dáme si to 7krát. Můžeme jít na to teď. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Samozřejmě můžete u toho závodit. Pět. Zkusit co nejrychleji. Šest. A poslední, sedmý. Tak co nás čeká teď? Teď si chvíličku odpočineme na bříšku, takže si lehněte na břicho. A jak se na tom vy? Sledujete nás? To by nás moc zajímalo. I vy? Sledují? Ano. My si zase předěláme karimatky, aby se mohli být čelem v sobě. A tentokrát nepůjdeme do kliku, ale lehneme si úplně na břicho. Budeme čelem v sobě. Dopustím, že teď jde odpočinou. Ale samotný cvik potom bude vypadat tak, že si stejně jako když jsme předtím drželi v kliku, jak jsme si plácali pravou a levou rukou, tak to bude vypadat stejně, akorát budeme takhle ležet na břiše a budeme zvedat ruce a takhle střídavě plácat. A kolikrát, Ondro? Zvládneme to, myslím, 15krát a je tady jedna varianta, když si to můžete stížit i zároveň zvednete nohy. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct. Hezky. Paráda, to bylo rychlý. Tak a teď bude poslední sedmý cvik. Našimi sportáky velmi oblíbený cvik. A zařadili jsme ho schválně nakonec, protože je opravdu těžký. A opět to opakování bude jenom sedmkrát. A jmenuje se svíčka. Tak Verčo, co budete dělat? Tak, zapálíme si svíčky, což bylo vlašeno. Tak, já vám to napřed vysvětlím, protože to je už jeden z těch nejtěžších cviků, ale určitě ho zvládnete. Když jste doma sami, tak stačí, když budete mít svoje nohy nahoře a přikládat je sami na jednu a na druhou stranu. Pokud jste ve dvojici, tak to zkuste jako my dva s Ondrou. Oba dva dáme nohy nahoru a budeme se křížit předávání nohou na jednu a na druhou stranu. Zkusíme to 7krát, to pro začátek stačí, pojďme na to teď. Tak jedeme. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, paráda. To je lepší nakonec. Tak. Aničko, máme to skoro za sebou. Máme to skoro za sebou a teď nám řekněte, jak můžou naši diváci, sledující, jak můžou využít tohle cvičení?
Tohle cvičení můžete určitě využít na rozpohybování doma, abyste se jakkoliv zabavili, ale samozřejmě, jak jste viděli, na konci ty cviky jsou poměrně náročné, a když budete dělat správně, tak zároveň posílíte prakticky celé tělo. My jsme to teďka dělali vždycky po jedné sérii, ale vy to můžete doma zkoušet třeba jednou za dva dny a zkusit se v tom zlepšovat, přidávat si počty, ubírat si ty počty opakování. Je tam ještě spoustu možností, jak se dá v tom zlepšovat. Tak, výborně. Zacvičili jste si s námi? Tak pojďme se trošičku protáhnout. Po každé pohybové aktivitě bychom totiž neměli na to protahování zapomínat. Tak, výborně. Teďka se už pomalinku sklidníme. Pojďme se nachystat. Začneme od hlavy a mírně svěsíme hlavu na pravou stranu a rukou za ní mírně táhneme. Levou ruku necháme svěšenou, případně můžeme pomalinku protahovat dolů. Nezapomeňte dýchat nosem, nádech, výdech. Tak, vyměníme strany. A půjdeme na to úplně stejně, akorát obráceně. Přesně jak říkala Anička, ten cvik dobře prodýchejte. Výborně. Nyní můžeme dopředu, do předklonu a protáhnout zadní část krku. Netlačte zbytečně na hlavu, sami ruce, jejich tíhou vám pomůžou ten krk protáhnout. Tak, přesuneme se na ruce, můžeme se trošku rozkročit a chytíme se vlastně tady za paži. Zatáhneme na jednu stranu, já zatím protáhnu levou, vy jak chcete. A opět, stejně jako u hlavy, mírně zatáhneme na jednu stranu. Nevytáčíme se tělem, ale jde nám jenom tu paži. Protahujeme tady celé rameno. Postupně by nám to mohlo povolovat, takže můžeme protahovat víc. Prostřídáme ruce. A to stejné, akorát na druhou stranu. Výborně. Procvičíme se i trošku zápěstí, to znamená chytíme se za prsty dopředu a protáhneme zápěstí. Na jedné straně všechno to děláme mírně, neděláme žádné výpady nebo něco nárazového, pěkně v klidu. Nic na sílu, nohy pořád rozkročené zhruba v úrovni kyčlí. Tak a na závěr si dáme ještě protažení nohou, to znamená, že si protáhneme jíždě a zadní část stehem, chytíme si jednu nohu pod kolenem. On tak, co kdybych nedržela rovnováhu? Kdyby se ti nedařilo držet rovnováhu, musíš se chytit kolegy, partnera, anebo nějakého nábytku doma. Tak, vystřídáme. Druhou nohu už zvládnu. Teď v podstatě stejně, chytíme se akorát nohu v oblasti kotníku a zatáhneme dozadu. V tu chvíli protahujeme pro změnu přední část stehna. V tuhle chvíli byste měli cítit, jak vás to tam jemně táhne. Opět ideálně by mělo koleno směřovat směrem dolů do země. A podle toho, jak jste protažení nebo jak často se protahujete, tak vám to bude nebo nepůjde, ale snažte se nedělat to do bolesti. Tak vystřídáme, stejné naopak. Tak výborně, a na závěr se ještě postaráme přímo o nohy, to znamená, prokroužíme si takhle kotník, levou nohu, na obě strany a pravou nohu. Špička drží u země, neměla by se moc pohybovat stejně jak teďka mě, a na druhou stranu. Výborně. Tak, protažení to dneska stačí.
protažení paráda a ještě přece jenom bychom se měli sklidnit. Pojďte si lehnout na zem. Vemte si karimatky, naležíte na studené zemi. Tak, pokrčte si nohy. Ruce si položte na břicho. Klidně si můžete zavřít oči, kdo bude chtít. A budeme jenom dýchat nádech nosem. S tím, že s každým nádechem se snažíme v břichu nafouknout balónek a naopak s každým výdechem se budeme snažit udělat takovou mističku z břicha. Nádech nosem, balónek, výdech, mistička. Nádech, výdech, mistička. Můžete si klidně i počítat. U nádechu napočítejte do 3, u výdechu do 6. Takže nádech 2, 3, výdech 2, 3, 4, 5, 6. Nádech 2, 3, výdech 2, 3, 4, 5, 6. Nádech 2, 3, výdech 2, 3, 4, 5, 6. Tak pomalu si můžete natáhnout nohy i ruce podél těla, oči si nechte zavřené. Tak nezapomínejte dýchat. Nádech, výdech, nádech, výdech. Tak pomalinku můžete otvírat oči, jak vám to bylo příjemné. A pomalu, velmi pomalu, si můžete sedat, nebo si zpátky stoupnout. To bylo příjemné nakonec, že? Krásně jsme se uvolnili. My bychom vám chtěli poděkovat, že jste si s námi dali takovou půl hodinku cvičení a možná zjistili, že cvičení není mučení, ale že to je možná trochu i učení. A moc se těšíme, že se snad ještě společně potkáme. A nebo že uvidíte naše kolegy nebo kolegyně v nějakém jiném živém vstupu. Nezapomínejte, že před každou pohybovou aktivitou se musíte nejdřív zahřát a rozcvičit a nakonec protáhnout a uvolnit tělo. My děkujeme všem, co nás dnes sledovali, co s kolegy sportáky cvičili a zvládli to. Paráda! A my nekončíme, protože naše studio se přesouvá vedle do kuchyňky, kde budeme šlehat sníh a vyrábět sněhové pusinky. A moc se na to těšíme, tak pojďte s námi. Pojďte se krásně. Ahoj. Ahoj.